oprava chodníků, renovace víceúčelového hřiště a školních budov. Takové jsou aktuální investice obce Dolní Bojanovice. S jednotlivými projekty vás dopodrobna seznámíme v naší reportáži. Rekonstrukcí prochází místní hřbitov. Opravy chodníků navazují na loňské úpravy přístupových cest, které byly zbudovány za pomoci dotace z Ministerstva zemědělství. Celkové náklady na renovaci činí 2,3 milionu korun. Letos teda z vlastních prostředků dokončujeme vlastně všechny chodníčky a celkově celý ten hřbitov by měl být zrekonstruovaný, co se týká cest. A v jaké fázi jsou práce? Zhruba polovina je hotová. Firma by to měla dokončit asi zhruba do 20. srpna, takže věřím, že termín stihneme. A příští týden by měl nastupovat na druhou polovinu. Proč jste se k rekonstrukci rozhodli? Tak kdybyste udělali záběr na tu druhou polovinu, která ještě není hotová, tak uvidíte, že ty chodníky už byly v dosti špatném stavu. Tím, jak jsme to zahájili, tak se to lidem líbilo, že opravdu se potom daleko líp chodí. A myslím si, že ten hřbitov zaslouží, že lidi se tady opravdu vzorově o hroby starají. Na tu rekonstrukci máme zpracovanou takovou malou studii od ateliéru List, paní Ženiky Vránové, a chtěli bychom tady ještě provést výsadbu stromů v podzimních měsících kolem právě zítky, aby se to tady trošku aspoň ozelenilo. 380 tisíc korun. Takový je rozpočet na vybudování nového chodníku na propojení ulic Spodní Pustá a Okružní. Je to taková jedna z hlavních přístupových cest dětí do školy, co k nám jezdí hlavně ze Starého Podvorova a z Horního konce. Takže i kvůli bezpečnosti vlastně jsme tady ten chodník chceme vybudovat do začátku školního roku. Je to tady ta spodní část a pak bychom chtěli ještě pokračovat v ulici Spodní Pustá, ale máme tam trošku problematické nájezdy, takže uvidíme ještě, jak se nám to podaří dořešit. Mělo by to být dokončeno do 15. srpna, takže vidíte, že už se začalo včera dláždit, když teda počasí je velmi horké, tak musím firmu pochválit, tak to provádí stavební firma Plus Hodonína. Letní měsíce využívá vedení obce také k rekonstrukci školního areálu. Náklady na opravu víceúčelového hřiště a renovaci běžeckého oválu činí 290 tisíc korun. Rozpočet na materiál hřiště na beach volejbal byl stanoven do 100 000 korun. Toto je víceúčelové hřiště s umělou trávou a vlastně provozuje je více jak 12 let, takže jsme rozhodli, že ho zrenovujeme vlastně. S tím, že by měla proběhnout i renovace tady té běžecké dráhy tartanové a znovu vlastně nalajnování, tak jsme rádi, že firma si udělala čas a že to vlastně do toho 1. září stíháme. Renovuje to firma umělky pan inženýr David Kozák. A jinak hřiště slouží jak v základní škole pro výuku, tak potom i pro volnočasové aktivity. Vybudovalo ho tady asi před 12 lety Orel Jednota ve spolupráci s obcí. Paní starostko, kde se nacházíme nyní a co tady probíhá za rekonstrukci? Tak jsme tady kousek od toho víceúčelového hřiště s umělým povrchem a momentálně tady se snažíme své pomocí vyrobit hřiště na beach volejbal. Vlastně po dohodě s panem ředitelem, takže jak vidíte, tak náš zaměstnanec tady teď momentálně válcuje tady ten recyklát, což je jeden z podkladů a na to vlastně dojde ještě textilie a na to teprve vlastně ten křemičitý písek. Kdy má být hřiště hotové? Tak chtěli bychom to stihnout taky do konce prázdnin. Již třetí etapa výměny elektroinstalace probíhá v budově základní školy. Letos se opravuje pavilon, kde se nachází ředitelna a zborovna a opravuje se také podkrovní patro školy. Rozpočet třetí fáze oprav je ve výši 2,3 milionu korun. Vždycky se snažíme přes ty letní prázdny udělat maximum práce, tak aby vlastně do zahájení školního roku to bylo v pořádku. A v rámci tady této etapy probíhá i zvětšení prostor zborovny o jednu místnost, takže takové mrší stavební práce. Provádí to firma VEOS SRO z Dolní Bojanovic. Dále jsme navštívili základní uměleckou školu, kde v loňském roce začala první etapa větších stavebních úprav a v tom letošním roce práce pokračují. Celkové náklady na opravu elektroinstalace činí 1,6 milionu korun a výměna oken bude stát 256 tisíc korun. Teď jsme v prvním patře, kde vlastně měníme taky elektroinstalaci. Konkrétně jsme tady v koncertním sále. Tady se ještě bude instalovat klimatizace a měly by tady vlastně být nové podlahy, nové pódium se tady dělá. Ty podlahy se budou dělat i teda v učebnách nově. Tyto věci provádí firma VEOS Pospíšil a pak ještě firma Pramos nám tady bude měnit okna ze dvora. V rámci této fáze ještě zvažujeme, budeme projednávat na radě, jestli provedeme ještě rekonstrukci chlapeckých WC.